jsem tady hovořila o spojení v souvislosti s muzikálem Touha jménem Einaudi s Karel Kraus, Sidonie nádherná a Milan Hein a Marta Kubišová. Ale vrátíme se k tomu, co vlastně znamená spojení Kubiška-Hein. Promiň, Marti, Kubiška, ale to je výraz, který Milan vždycky používá, takže já jsem si dovolila parafrázovat Kubiška-Hein. Co to znamená? Kraus jezdil za Sidonie nádhernou vlastně do Vrchotových Vidovic a oni se vlastně nehnuli s flakou, oni tam byli hrozně rádi, on tam spoustu věcí napsal, zatímco já jsem Kubišku rozcestoval. Na první dovolenou jsme vyrazili, myslím, na Mykonos, že jo, do Řecka. To byla první dovolená. Mykonos je Mykonos byl druhý, první byla Kréta. První byla Kréta. Tam se ti přece smáli, že si kolem mě pořád. Jo. No ale takže vlastně jste zahájili svoje společné dovolené v Řecku, jak jsem pochopila, a ty dovolené pokračovaly. Někdy jste cestovali i s Kačenkou. Ano, ano. Musíme říct, že Kačenka vlastně doplňovala vaši rodinku. A jsem. Právě chci říct, že Kačenka je dcera, ale to je zjevné, no, že jo? A Kačenka, a dcera, Kačenku tady tímto zdravíme. Kačenka ano. Je dcera a samozřejmě tímto bych chtěla ještě zazpomínat na tvoji Ganetku. No, moji Ganetku, která bohužel už není. Ganetka už není mezi námi, ale i já si pamatuju na Ganetku. Ganetka úžasný pes a zároveň člen rodiny. Pro mě psy, a myslím si, že to se musíme zmínit, protože Martička dělá pro zvířata strašně moc a já si toho nesmírně vážím. Já vždycky říkám, lidé si mohou pomoci, zvířata ne, takže já si nesmírně vážím toho, co s Kačenkou právě pro zvířata děláte. A vy vlastně nejen pro ty zvířata pracujete, vy jim strašně pomáháte a máte sami zvířata. A tohle je vlastně jeden z členů rodiny. A cestovatel. Ganetka byla velký cestovatel. Takže na Ganetku jsme vzpomněli. A vy jste cestovali nejen jako do Řecka, vy jste se docela podívali do dalekých zemích a do druhých něco světa. Něco pracovně. Tak Kubišovou chtěli naši krajané samozřejmě slyšet a spatřit živou, takže díky tomu, že Kubišová je pro všechny Kubišová, tak jsme byli v Americe, v Austrálii, v Německu, ve Švédsku. Bylo toho víc, ale teď je. Já vlastně tady mám pár fotografií, takže začneme třeba, klidně se zmíníme o té Americe. Koukám teda, že jste tady docela zabalený, takže to bylo asi někdy v zimě. Tady Kubišová, Kačenka a Milan u Bílého domu. Ano. To je krásná fotka, tady se mi, to se mi moc líbí. A vlastně... No ono to bylo tak, že v New Yorku bylo docela tak jako kolem nuly, a ve Washingtonu bylo 28 tak. Ten den. Takže my jsme jeli autem asi 6 hodin. Ano, takže my během jednoho dne jsme se z jednoho představení jsme se prostě, nebo koncertu, jsme se prostě museli já nevím, asi 20 stupňů prostě tam byli lidi opravdu v zimních čepicích v New Yorku a stejný den jsme dorazili autem za 6 hodin do Washingtonu a tam chodili sandále. Je pravda, že tady máte kožené bundy před ano. Bílým domem. Já jsem teda velký milovník Ameriky, já se tím netajím v New Yorku. Řekněte mi vy svůj názor, jaký na vás udělala dojem Amerika? No já tím, že jsem Milan mě pořád na to připravoval, říkal, tam si budeš připadat takový jako mraveneček. Jako. Já to jsem vůbec ten pocit neměla, protože tím, že jsem v 90. roce vlastně hned po revoluci jela do Tokia, tak na mě ty vysoké domy nepůsobily takhle. Spíš jsem měla v tom Tokiu problémy třeba s kartou, která tě pouští do pokoje. To mi dělalo takovýhle věci. Jsem no tak, tady odtud neznala. To je právě. Přesně, my jsme se vlastně tady s touhletou technikou všichni víceméně museli seznamovat vlastně. Já si pamatuju i na svoji první cestu v Americe, že právě největší nepřítel právě byly všechny tady ty technické věci, ale já nevím, jak vy, určitě byste mohli říct aspoň, jaká byla atmosféra u těch krajanů a ty koncerty, protože já si nesmírně vážím toho, vždycky mě říkají, že to je falešný, ta srdečnost, ale já vždycky říkám, že je lepší pořád je falešně se usmívat, než se upřímně mračit, tak jak to děláme u nás. Měli jste stejný pocit z toho pozitivního načiní? Tam se nikdo falešně neusmívá. Já jsem o tom vůbec nepřemýšlela. Ne, já jenom spíš jako to říkám tak, že dost lidí kritizuje právě tu pozitivní energii a říkají, že to je falešný. Tak já se zastávám Američanům, že i tak, i když je to falešný, je to pořád příjemnější, ale i když je to falešný, ty mluvíš o krajanech, ty mluvíš o
Američanek, ale vůbec... To s tebou úplně souhlasím. Ale v podstatě chci říct, že ten pozitivní smysl v té Americe na mě dýchne vždycky. Já prostě přistanu v New Yorku a cítím, že prostě se všichni usmívají. Jak říkám, někdo přirozeně, někdo falešně, ale pořád mě to nabíjí. Cítili jste to taky? Nebo taky, jednoznačně. A New York, jak víme, není Amerika, ale ten New York mě opravdu nabíjí. No. To je dynamické město. A můj člověk, to jsem moc ráda. Fascinuje, jak tam každý opravdu si je svobodně sám sebou, tam se všem divákům mluvám, kdyby třeba měla na hlavě hovno, tak to nikoho nebude zajímat. No, v podstatě je to tvoje věc, že to chceš mít na hlavě a nikoho to nepohorší. Mně se to právě hrozně líbilo i to, to jsem měla zážitek z Washingtonu, vlastně, když jsem šla do Bílého domu, že jsem měla úžasnou kabelku tenkrát. A vlastně ta černoška mě řekla, ta tvoje kabelka je krásná a dávala mě právě do té techniky, do toho Securiton. A místo toho, aby ji opravdu hodila ze vsteku, jak by se mi tady mohlo stát, že ona ji nemá, tak ji úplně jak svátost dávala do té konta, aby se mi nepoškrávala. Já jsem byla tak fascinována tím přístupem, že vlastně jsem si na tomhle uvědomila to, jak oni mají radost z toho, když máš něco hezkého. Oni třeba na Manhattanu, já miluju tvoje boty, nebo já miluju tvoji tašku, mě zastavilo. A takhle oni vlastně se chovají ke všem těm lidem, jakože oni vlastně mají radost, když ti to sluší, když vypadáš dobře. To je to, co se mě asi na té Americe, to, co říkáš, že mě dobí, a opravdu v New Yorku mě dobí právě tady tohleto. Je to ty nádherný nákladní auta. Je to rozmanitost vůbec, že jo? Úžasné barvy. Hmm. Jako když jsme cestovali právě mezi tím Washingtonem a New Yorkem, tak my jsme si s Petrem Maláskem a s několika ještě lidma jsme si říkali, no to prostě jsou auta. Tady snad je jedno v Čechách, jedno takový nákladní americký auto, ale jsou s těma kolínama, nádhernýma vejfukama. A co jídlo, Marti, ty máš ráda stejky? Ty máš jo, Marti mi chutnalo v Americe. No tak já jsem si tam bohužel dala někde v nějaký čtvrti, jsem si tam dala, ano, takovej, trošku to byla podrážka, no, místo steak, no, ale jinak jako dobrý, musím říct, že dobrý. Kačenka ta byla taková, jako trošku říkala, no to přece nemyslej vážně, že ještě vedle, já nevím čeho, ještě přišla houska, víš, jako taková, já jsem říkala, dáme si originál americkou snídaně. A teď toho bylo, prostě kopa jídla, no a tak to se nějak jako Kátě příčilo. Já jsem říkala, chtěla jsi to pozvat, máš to. Takže jste toho viděli jako dost. Amerika, a když to srovnáte s Austrálií, vidím tady fotky z Austrálie. Tak Austrálie byla něco úplně jiného, to byla v letě. Takže tady v březnu, ale v našem já březnu. Já miluju koaly. Já trošku smrdí. No, ale to jo, ale když si vemeš, jak se tuhle. Já jsem vždycky si tam chovala. Oni i škrábou, že jo, ale ano. Když se člověk s nima. Ano, jsou rozkošní. Ty jsi byla v Austrálii. Hmm. A právě jsem pořád chtěla chovat koaly, já jsem opravdu se do koalů. Ale víš, co se mě tam ještě, já jsem se to zamilovala do wombata. To, jo. Jo, to je taková, je to jako koala, ale je to větší. Je to větší, no. Ale to má takový ten divnej nos víc, ještě než ne. To je to krása. Já mám jenom tady teda dvě fotky, ale myslím si, že ilustrují krásně. Tady máte operu, tam jsem nebyla, já jsem nebyla v Sydney, byla jsem. No, my jsme si ji prošli. No. Krásný. Co? Ano, nádherný. A tam jste měli taky koncerty? Ne, jenom jsme tam takový besedy s lidma. Jo, no, jenom besedy. No. A publikum, jakoby krajani. No, krajanský. To právě Marta jim evokovala jejich mládí u nás, že jo? No, většinou šlo. No, to já myslím, že to museli být dojemný věci, Martičko, ne? Někteří. Oni sezeli. To věřím. Já už jsem si na to zvykla, že teda přitom já jsem se zapřísahala v té druhé kariéře, že nikam jezdit nebudu, protože pro mě je to teda fakt hobby. Teď si taky znova musím prostě, protože se zase letí na tu dovolenou, že jo, tak si musím honem do lekárny a prostě si honem dát náplasti mikoretový. No. To budeš letat za 2 hodiny. K tomu přejdu. 4,5 milionu. Bohužel. To ještě se zeptám na ty dovolený, ale když jsi mluvila o těch kránech, já teda nemůžu nezmínit tady tu fotografii, protože jestli pro mě je něco nostalgie, tak je to tahle ta speciální fotografie, protože můj tatínek dělal v Četce v Pressfotu a vydával pohlednice. A tady tuhle pohlednice, já jsem v dětství jako opravdu měla, tuhle to vydalo dokonce Pressfoto, dokud to asi ne, takže my jsme ji měli doma uchovanou. A můj manžel, Marti, měl tě na stěně u postele.
Opravdu, já jsem ti to nikdy neřekla, ne, vidíš, to se musíš dozvědět, protože můj manžel, teda já to řeknu tady, teda, ale byl do tebe opravdu tajně zamilovaný, ty jsi mu zdála. Ale on mi to taky nikdy neřekl, tak to se ti bál. To ne, to ne, to jako je věc, kterou já uznávám, protože já bych to jako chtěla ukázat mladým lidem už z toho důvodu, protože ty vlastně tady, nejen, že jsi opravdu krásná, ty jsi krásná pořád, ale jsi vlastně takovej ten typ, který se znova vrací. To jste přesně typ tenkrát, když vy jste zpívali vlastně v Paříži a tak. To je přesně Marta Kubišová a la typ dnešní vlastně idol krásy z mého pohledu. Ty dlouhý vlasy. Přesně tak. A to vlastně navážu na vaši cestu do Francie, protože já jsem tady viděla Paříž. Marti, to je tvoje láska, ne? Paříž. Ano, celoživotní. Já jako právě si pamatuju ty fotky vaše z Paříže, to byly ty pohlednice, co vydávalo, i to press foto. Já jsem tam nebyla jenom s Vaškem Neckářem a s Helenou. To ale jsem viděla já jako mnohokrát. Dítě. Já vím, protože jak jsem už předeslala, dáma a francouzská dáma a česká dáma, tak to se vlastně spolu snoubí, to je naše Martička. Marta je opravdová dáma a k dítě Paříž přímo sedí a patří pro mě. Ale Marti, tady jsi vlastně na Montmartru, tohle teda, to je... Tady jste taky, ne? To je v Seněz, Paříž, což je asi 17 km od Biaricu, takže my jsme byli dvakrát na tom Atlantiku. Vlastně já jsem tam byla poprvně s Káťou jenom u Biaricu. To je můj sen Biarice, přiznám, tam byla moje maminka, já jsem tam nebyla. Ono je to blizoučko takového jednoho letoviska, no samozřejmě teď mi to... Myslím španělského? Ne, Lourdes. No, potom jsme Sam. Ne, Sanremo je v Itálii. Ano. Ale v Lourdech Kačenka chtěla vidět Lourdy a potom bylo jenom kousek prostě do Biarritzu. Čekala zázrak. No, potom ona tam vypravovala babička, ovšem za hluboké totality, takže samozřejmě poprvé, když matka mohla vyjet s dítětem a tohleto, po 20 letech, když jsem teda nemohla do toho auta sednout a vyjet s ní, tak prostě chtěla dolů, tak jsem jí je ukázala, no a pak jsme strávili 14 dní v Bělicu. No, nemůžu se nezmínit vaše společné návštěvy do Izraele. Už, jak jsi sám zdůrazňoval, tebe určitě Izrael oslovuje o to víc, že tady tě to tam... Moc krát, já vím. Byl mimochodem první dárek, Martě, než jsem jí nadělil muzikál, tak jsem jí nadělil poznávací cestu do Izraele. To nevím, jakým bylo narozeninám, ale taky k nějakým narozeninám. Já jsem to jenom oznámil, že na tom pracuješ. A já jsem najel skutečně soukromého průvodce, který nás provázal vlastně po Izraeli. Pojeli jsme celou zem. A Milánka. A ty se tam vracíme. Až na Eilat, na který jsem byla zvědavá já. Takže další nebo na přes rok poté jsem prostě řekla, a já chci do Eilatu. A tím pádem jsme se, protože tam zase Káťa objevila, že se tam lze potápět s delfínama. Což je to potápění a je pravda, že já vím, že Kačenka vždycky říká, že její velký syn je potápět se s delfíny a to už se jí splnil. Ano, dvakrát dokonce. Tak to je úžasné, tak tady vlastně Kačenka s Martičkou se potápí. Ale vlastně k tomu se chci vrátit jednu věc. Po tom, co jste všechno procestovali, tak já vždycky kladu tady všem obligátní otázku. Platí pro vás všude dobře doma nejlíp, Martičko? Pro mě určitě. Já jsem děsnej domyset, ale nevím, kde se ve mně bere síla vždycky na tyhle ty vejlety. Ale nerada opouštím ten domov. Nerada. Ale lítáš ráda, já teda nerada, takže jako já nejsem zrovna... No, ty krátké cesty mi nevadí, ale když už seš ve dvou dnech dvakrát 12 hodin nebo 11,5 hodiny prostě v letadle, tak to je trochu moc. To je ta Austrálie. Musím říct to tež, já jsem strašně šťastný v Praze, vybudoval jsem si, myslím, nádherný domov právě na tom Hradčanském Novém světě. To je domeček ze 17. století, z barokní zdí, to voní tou starou. Tam je to nádherný. Historii, takže já bych neměnil, odkudkoliv se vrací, tak jsem šťastný, že jsem doma tam, kde jsem. Ale dovedl se ocenit ty krásy, ty jiný země. No já musím říct, že když jsem právě šla na váš muzikál, o kterém jsme mluvili, touhle jménem Jinodis, tak jsem právě šla tady tou cestou a v podstatě jsem v duchu si přála bydlet na Novém světě a chápu, že to musí být krásné, že je to úžasný genius locí tady, tam, kde bydlíš. Takže o to víc jako chápu tvůj vztah k Praze
a k Čechám. No, musím přiznat, že mě to dodnes neomrzelo, když jdu do Ungeltu na Staré Město, tak většinou pěšky přes Pražský hrad, je to k neuvěření, to už jsou desetiletí, co takhle chodím a pokaždé je to zážitek. Tak vám ještě položím jednu otázku vlastně, kterou vlastně s tím souvisí. Splnili jste si už svůj cestovatelský sen tady tím, když jste vlastně byli právě v Izraeli, tak jak jste chtěli v Americe, v Austrálii, to jsou vlastně končiny, ne zas až tak obvyklé. Nebo ho ještě pořád máte, nějaký cestovatelský sen, zem, kterou byste chtěli navštívit, Martičko? Jo, tady ne. Já ještě bych několikrát se ráda podívala teda do Francie a potom ještě jednou bych chtěla jet do Barcelony, protože tam jsem byla jenom na pěti. No jsme byli spolu. Pětidenním. To můžu prozradit, tam na, jsme jenom byli na spolu. Pětidenním a mně se to zdálo, že je to málo, tak no, to bych si ještě jednou ráda teda jaksi jak se to říká? Zopakovala. Ráda bych si to zopakla. No a jinak jako ty dlouhé destinace, ty nijak nevyhledávám. No já si asi musím připustit, že stárnu, protože už taky nemám žádné cestovatelské touhy. Rád bych už zakotvil na pár místech, třeba v Izraeli, v Eilatu, tam bych se každoročně, dokud budu žít. Chybí nám to moře, že? Jo, ale to je 2 hodinky, že jo, letu, takže to se dá přežít prostě. Mám slavost pořád na Řecku. Tam teď pojedu s partnerem a jeho 2 dětma, tam jsme si pronajali domeček i s bazénem, tak tam se vyřádíme. Doufám, že je doba dovolených, takže vlastně mě nezbývá, než vám na závěr popřát krásnou dovolenou. Ty jsi nám v podstatě už prozradil, kam cestuješ, takže tobě přeju krásnou cestu do Řecka. A Martičko, tobě chci popřát s Kačenkou taky krásnou dovolenou. Děkuji. Užijte si moře, já vám strašně moc děkuju za dnešní návštěvu. Bylo to moc hezké, protože není nad tom se svými přáteli sedět takhle a podělit se o své zkušenosti. Bylo s tebou taky hezké. Taky nám bylo moc dobře. Děkujeme. Naschledanou. Naschledanou. Naschledanou.